Jo, čus, dámy a pane, vítejte u dalšího partu na hru Hellblade. Naposled jsme skončili tady u té brány, kde jsme se dozvěděli, že v této hře, když budeme hodně umírat, tak nám hra končí a veškerý můj natočený postup, který vy tady uvidíte, bude ztracen. Pane bože, nesmíme prostě umřít, OK? Takové jsou pravidla. A naposled jste se měli vybrat mezi dvěma bohama, který budeme prosičkovat o to, aby nám otevřeli tu bránu. Takže červená je dobrá. Ta vypadá bezpečně, jdeme do červené brány, jo? Valraven, ancestor of the seers and master of ravens. He hunts his prey with his powers of illusion and feasts on their remains. Iluze, vůči tomu jsme totálně imunní, jakožto schizofrenik. Follow the path to Valraven and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened. Já jak jako poraž ho v boji? Jak ho mám porazit v boji? Já jsem fucking člověk, on je bůh. What the hell? Oh. Ymir was a frost giant, a being of darkness. And all his sons and grandsons were dark after him. Of his daughters and granddaughters, some were monstrous, but others fair. But there was another who came from the ice. Buri. In shape, he was like a man, big and powerful. His son, Bor, took a fair giant to be his wife. And they had three sons. Odin was the eldest, and the Northmen hold him to be the foremost of the gods, the All-Father. Já si nemůžu pomoct, ale tady ty totemy nebo šutry vždycky mi říkají prostě nějaký úplně random příběh, to je jako kdyby se otevřeli knihu a tak, třeba tenhle a jenom to kecá, mně přijde, že je to úplně takový useless, ale třeba se to potom časem začne dávat smysl, ale zatím z toho, co jako vím o hlavní postavě, tak mi ty příběhy k ní vůbec jako nezapadají, že by to bylo jako nějak užitečný. To spíš jenom má asi nějakým způsobem podporovat tu atmosféru jako takovou, I guess. Přemýšlím, že vám tady ty věci teď budu střihat, you know? Aby tam zbytečně nepřekáželi a nezdržovali celkově ten příběh. Co to tady máme, hele? Nějaký ptačí kebábo na zemi, wow. Tady to vypadá, že tady ten most bych měl přehodit na druhou stranu. Tak to mě prostě strčí a it's done, ne? Oh, hele, další brána. Wow. Illusion hides the path to Valraven. Don't trust your eyes. Find another way to see the truth. Okay. Že bych mohl třeba naslouchat. Soustřeď se. I got this. Musíme zase hledat nějaký způsob, kde uvidíme tady ten znak znova. V pohodě. Já to tady někde najdu. Maximum focus. Myslím si, že to bude někde za tím mostem, ale... Co tač na ně, dělej. Makám. Tvoje jako potom zase zvednu. Co vidím tady někde něco podobného? To znamená, jak je hodně specificky, jako... Počkat, šupy? Minule to byl stín, myslíte, že mi to zase dají do stínu? Možná někde v těch stromech? Pane bože, co to hledám, já jsem úplný cvok! Pozor, tady to vypadá. Čověk, že to je v těch znacích. Ale se mnou to nezajímá. Dobře, hele, Co se změnilo? Co, jak mi to ty zase komentuju? Oh shit, what? Oh, to je hustý. OK. A jak ty hlasy mi do toho celou dobu kecají prostě, ona to nevidí, to je úplně blbá. We all want to see behind the veil, don't we? Once we do, we mostly just close our eyes again and pretend what we saw was never really there. Hmm.
To je pravděpodobně metafora na to, že se snažila zbavit veškerých těch hlasů a iluzí, který ona má. Je strašně zajímavý, že lidi vždycky říkají prostě, je to jenom v tvojí hlavě, tak se prostě vzpamatuj. Ale tyjo, být psychicky nemocný je úplně stejný jako zlomit si ruku. Já vím, jak to zní, ale prostě psychická nemoc neznamená, že prostě vy se vzpamatujete a od té doby je to v pohodě. A tak otevři bránu, hele. Musím jít vrátit, mám se vrátit? Proč bych se vrátit? Našel jsem tam něco? Vracím se správně? What the f... From a land older than mankind, and the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. Určitě ho mám najít a zabít. Ty vole, jestli tady to říkají každému schizofrenikovi v hlavě, že prostě najdi ho a sejmi! Prolij ho krev! Já teďka mám špatný pocit z toho, že jsem tam ty dveře nedokončil a že se tam ještě budu muset vracet. A já tam fakt nic neviděl. Ale bylo divný, že jsem nakonec jako nedošel k nějakému velkému závěru, tak I don't get it. Ty vole, já ho vůbec neviděl! Nastar. Seš ty, ha? Tak pojď si pro náš šup. Teď já. Tentokrát nesmím chcípnout, ok? V žádném případě big no no chcípnutí, ok? A oh, tenhle ani netušil, že po něm půjdu. Píčeš, kolik vás tady je. Já si čekám, že on to potom ještě jednou máchne a dostanu přes držku. Dobrý. Dostali ho jak svidi. Hotovo, vyřízeno? Parádička, tentokrát jsem neskapal prostě. Good. Dělo, než jsme se tady tomu dostali. Takže ty křiky mi prý mají pomoc to dohledat, ok? Z těch spálených mrtvol. Takže jak my uslyšíme, tady máme ty spálené mrtvoly, ok. Ty mi mají pomoc, jo? Tak zakřičte mi, kudy mám jít. A už to vidím, hele. Tady to je jasný Y a uděláme si z toho N, když se postavíme takhle. No jo. Ne? Já mám pocit, že to je docela dobře nastavený tyčka. Ne.
Jak to mám dát ještě dvoj TV, aby se to našlo i signál. Viděl jsem to hned. Look towards the gate, and you will see that it has opened. Mm-hmm. When they first came to my lands, I knew enough of their tongue to beg for mercy, and they took me as a slave. Ježi Kriste. I rode their storm of fire, death, slavery to many lands. This darkness you speak of. I know it well. And I'm still here to fight it. Že ta temnota, která se tady rozrůstá, jsou jenom severani, kteří osedlují tady to území. Oh no. Jesus! To tak reflexy! No tak, pojď si. Stalo ti za to? Můžu to dočnout, hele, když vlastně takhle zvon bude sekat ten maxi? Protože evidentně mě ubírají i ty heavy, že jo? To abych měl nějak dodžovat, ale... Já nevím, jestli mačkám správně tady to. Tak se pro nášho kamarády. Aha. Za mnou? Oh shit. Oh shit. Shit. Hustý, tyhle se mi ještě k tomu říkají, že mě otočí ze zadu. Very nice. Ohohoho. Good. Tak pojď. Jsem připadal, že jsi velký, co, ve? Já ti ukážu, že je tady velký. A velikost není ve velikosti. Does it make sense? In this world, yes. When you see a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through. Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. Okay. Budu nastavit oheň, takže prostě půjdu turima, ne? Ne? God damn it. Jestli já se zase budu muset vracet. A tady nějaký vrcholek. Tak já možná přišel odsaď, a ne odsaď. A, ok. Obnovil se k tomu fakt se připoutat. Ježiši Kriste! Ok, měl bych asi zdrhat, že? Když to tady celý hoří. Já jsem na druhou stranu podařilo se mi nasledovat oheň, ne? Dělej. Find your own path.
Já si najdu svoji vlastní cestu. Tady to stačí přeskočit, ne? To nejde? Ty nejsi dostatečná trhysie, nebo co? Teď tady bych to jenom seskočil a přelez po té lavce, what the hell? Ona je tady cesta, dobře, nemůžeme přeskakovat zábradlí. Moc náročný, moc práce, umím tady sice udělat tyho trojitý salto, když házím sebou a mečem zároveň, abych nikoho seknul, ale přeskočit plot, moc náročný. Jako tady všude hořely nějaký pochodně, že jo, takže sice jich mohl vzít prostě odtamtať nějakou blbou pochodně, hodit to pod to, ale ne. Já vím, kudy se vrátím, co mi to pořád kecáte, holky? Já vím přesně, jak se dostanu zpátky, jenom potřebuji teďka najít ještě oheň, ale tamhle doprava. Úplný easyček. Tady vlastně si nemůžu vzít prostě něco hořlavého. No. Jsme v lese, ale tady není dřevo na to, co bychom tam mohli zapálit. The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt. I searched for meaning in their suffering, in their eyes. But they just screamed like helpless pigs. To je teda divný, to je, když ten člověk hoří, že řve jenom jako beznadějný prasátko. Oh god, popálili jsme to tady, very nice. Tak a teďka musíme jenom najít cestu zpátky. Tak já myslím, že tudy má dolů. Vesnačka. A teďka začíná být pěkně nahraný, protože jsem myslel, že tady doprava. Ne, dobrý. Tamhle dozadu. Tam jak to hoří nejvíc, přesně tam. Ježiši Kriste. Nice. Sedmo dobře. Našli jsme to hodně na jízíček. Ať ti to nepodpalí šat. Ten stopé porti, jak smí. Dělej, jdeme. Do your gods answer your prayers, Senua? I asked the gods for mercy, all of them, even theirs. None answered. In the end, I set myself free. Defy the gods, Senua. Find your own path, like I find mine. Senua, tady ten týpek za ego. I am alone. Ten týdek prostě, ptal jsem se bohu, ptal jsem se i těch bohů, jejich bohů, a nikdo mi neodpověděl, takže you know what, já na ty bohy pěkně seru, nikdo mě nebude neodpovídat, jasně, takže i ty na ně ser, dobře, protože bohové nejsou, neodpovídají nám. Prostě ty vole, egomaniak, totální, tyve. Ale je to ten člověk, kterýho jsem znal. Nebo jsem to já, protože ho mám teďka v hlavě. Tak a teďka se ty hlasy, už se nemůže vrátit, proč to dělá? Moment, ale já jsem se vrátil doslova tam, odkud jsem vyšel, ne? A tady jsou další vrátka. Které potřebujeme otevřít. To je, co mi řekne, že si mám se sehnat plamen, ha? No jo. Klasika. Daj ti oheň. Podpal to tady. Co jsi to tady podpal, Senuo? Oh no, zase další znaky, které budeme hledat. Okej. V pohodě, už tohle to umíme, už jsme naučený, že jo. Maximum fokus. The Northmen of Hell worship the Devourers, insatiable gods of darkness. I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann.
Why did you abandon your gods? Senua, I was a man of knowledge, not a warrior. To survive, I did things. Bad things. Like you, Senua. The man I once was has died. And when that happens, even gods you worship can die with you. No asi myslím. Tak. Mám jeden. A ještě to Erko. To nevím, jestli jsme tady se tady poskládám. Tady je v zemi. No jo. Tak nebejt teďka tak zaběhli ve videohrách, tak tady to hledám třeba hodinu. Open the gate, baby. Záber, čičo, tyjo, ty s každýma dveřma máš úplně stejný problém. Jak je možné, že už jsi otevřela tolik, že nejsi už namakaná? Co já teď? Jo, aha, jdeme podpalovat, jistě. Málem jsem zapomněl. O čem je tady to? Podpalování, podpalování. Tak, good. Skvěle. Proč si brát pochodí do ruky, když to tady můžu podpálit celý? Hahaha! Ježiši Kriste, ok, jsem ne. O pěkně, o pěkně. Dobře, čičina, teďka buď velmi opatrná. Dobrý, dobrý. Šikulka, děláš to. Ježiši Kriste, ojoj, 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 běž dopředu. Ty ve, teď se málem totálně spadnu, protože já nevěděl, jestli to vyrovnávám Ačkem a Dčkem nebo myší. A totálně jsem spanikařil. Ty vole, tohle bylo jen tak tak. Ne, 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 teďka fajtovat, děláš si srandu. Taková podpasovka jak svině. Tak, ty šmejde, jde. Hajzli, jeden zatracený se mnou bojovat takhle s... Oh no, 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 no. To je tak, já tě dám jít velkou, viď? Nebojím se toho. No a už, už se dostávám do prčic. Fuck. No nenech se obklíčit, já bych docela rád, jenomže problém je v tom, že já nevím, jak se obcházejí. Ačko a Dčko vůbec na to nereaguje. Tak se mnou prchej. Prchej. O, nech ty mrtvoly za sebou, to je jedno. Už hodně přes mrtvoly určitě nějakou dobu. Then, as with a newborn, will you see the world anew? Já ti teda nevím, ale přijde mi, že psychiatra úplně nezvládá. Jako taková psychická podpora, nevím, jestli někomu vůbec dokáže pomoct. Já nechci mít na práci temnotu, tyve, jenom kvůli tomu, že jsem podělal fight, kde hraju proti duchům, se přece nemůže platit. Na háčové upálení, cítíte ten grill? To je ono. Ty zatrsej se veřané, ty se toho nebojí, podívejte, to je celá vesnice prostě. A kde jsou ty koně? Čekám na ty koně, my jsme neměli koně. Fajn. Oh no, tři znaky. Fajn, dobře, no, já se to zapamatuju. To bude zase práce. How did you escape your darkness? Senua, once I found my purpose, I was no longer enslaved.
to the suffering I had to endure to reach it. Unclouded by fear, I could see it clearly in others. Even my captors feared the fire of Surt. And so, during one raid, I took my chance and ran, knowing that they would not follow. A fool ran into the fire. They left me for dead. Maybe they were right to. But here I am. Free. Jo, zníš opravdu zdravě, úplně v pohodě. Pojďme se jim inspirovat, že? Takže mi ho známe z divočiny ještě k tomu, jo? Takže jich ne... A, tady vidím to péčko, ale to je v pohodě. To jsem našel docela dost rychle. Tak, dělej. Dobrý. Tohle to bylo v pohodě, ale... Co tam to? A. OK. Musím jít z druhé strany, jako jo, zvenku. Jsi. Hop. Tak kde je ten poslední znak? Já možná, když se otevřu tu bránu nějak, tak se z toho udělá ten znak. Možná. Nedovede si moc představit jak, ale se nějaký keci v kleci. The Northmen tell this story. Before the Earth was created, there was a world called Muspel. Because it was in the south, it was bright and hot, flaming, burning. Sparks that flew out from Muspel became the stars. Other sparks melted ice in the frozen world of Niflheim, creating the body of the first giant, Ymir. Muspel is one of the nine worlds. And is now the land of the fire giants. And people from elsewhere cannot endure a journey there. Chápete, co tě mám na mysli, když mám pocit, že to prostě říká úplně random příběhy? Se out of nowhere, a město Muspel, velkých obrů město. Kde? Jak? Já jim makám. Či zasyčíme si, jo? Dolu! Nahoru! Dolu! Nahoru. Tak, to doufám, že teďka bude rychle otevírat ty dveře. Očekávám výkony, slečno. Oh shit, já to vidím zrovna teď, ne? Že by to dělala nějak ta vlajka. Ne? Ne, dobře. Já jsem to zkusil, viď? Jako já tady nic lepšího nevidím. Sorry, ale vlajka je zatím můj nejlepší kamarád. Tady ve střeše tady to, ne. Pozor. Yes! Tyve, tak tohle to byl tryhard. Já nevím, za jak dlouho jste to vyluštili vy, když jste to hráli. Jestli to teda někdo z vás tady hrál. Ale doprčit, tak tohle to teda. Ježiši Kriste. To mi zabralo. Tak, jdeme to tady podpálit. Jo. That's what Senuas do. Já nevím, jestli chci dopadnout jako ty kamarády, nesliš úplně zdravě, ale myslím si, že Senua touží po nějakým, po něčem podobném, no, takže by byl asi dobrý. Podpálit! Jo, bohej! A najdu mě teďka motivu, já bych fakt běžel. Teď je to skvělý motivátor, já si myslím, že by neměl dělat psychologie, ale měl by dělat nějakého trenéra. Trenér by mu šel, ve. Běž, maky, běž. Nechceš se oplácat? Senu, nechceš se oplácat? Chceš si znaš, že chceš hořet? Nechceš opravdu se oplácat? Hoříš jak svině. Senu, ne, temnota se rozroste jenom kvůli tomu, že mě neřekli, jak se mám oplácat? Ne!
Fuck you! Trenér říkal skrz oheň! Trenér jasně říkal skrz oheň, doprčit! Seno, ne, ne, jestli se mi zase rozšíří moje temnota, tak jsem pěkně v háji. I'm sorry. I'm so sorry. This darkness takes everything. Everyone. Senua. Are you sure you want to do this? We can fight this together. Side by side. We always do. This is my battle. I have to face it alone. Away from here. Where will you go? I don't know. For how long? I don't know. I believe in you. You know that. Just promise me that you will come back to me. I want you to say it. I want you to say it. I will come back to you. I promise. Tebe si mám teďka celou dobu tu hlavu připnutou tady, za páskem jeho. Proboha, to není ten stejný člověk, který mu teď slibuje, se k němu vrátím. Jesus! Oh shit. Good, alright. You destroyed everything. Everyone. But not me. Fight now! Shit! Tak a teď já! Ježiši Kriste! Oh fuck! Co mám mačkat? Fko, Ečko, já nevím co mám mačkat! Shit, hele víte co, já musím zapnout tutoriál, jinak já tady umřu na to, že jenom nevím co mám mačkat. Nic tady takovýho není. I will die probably. Ale kopnu! Oko za oko. Já jsem se... Shit! Ale mám pocit, že jsem tohle nepřežil. Tyhle to nemůžeš prostě tady to musíš dočinout. Slyšeno, to musíš tady dočovat. Jak to, jak tady ty věci dočujou? Dělej, Fko. Dělej, cokoliv. Jo, aha. Ečkem se možná dá dočovat. Co na mě křičíš? Smrtí zuby. No a dočí! Kdo dočnul jsem? Já nevím. Good. Ne, ale to jsem měl dožnout, já nevím jak. A ty jsem to dožil. Nice. Mám mu toho dát jenom mezerník. Možná? Yes. Jsem lepší. Jsem v tom fakt dobrý teďka. Tak. A teďka jdeme rozsekat. Jo. Začíná se někam dostávat. A možná se na to už přišel. No jo. Ha, ha, ha. A říkali prolít krev, ne prolít plameny, tak udělám to správně. Am I doing this right, murder? Hm? Nice. Myslím si, že jsem ho krásně si... Počkat. Chcete mi říct, že ten malinký ty znak, co vznikal, zmizel z těch dveří, tak to byl jeden bůh?
do prčice. And so it goes until we fall. And in the end, we all fall. Even the gods have their time. Yet we still go on. Why? I made a promise. And I will go to hell to keep it. I die free, knowing you will carry my stories with you. Ty jsi napsal knihu, kamaráde. I vow to guide you in this life and the next to fulfill yours. Then I will see you in hell. Ale k čemu to bude? Teďka se mě ptal, k čemu to všechno bude. Proč jsi tak otočil? Horror in the eye, as I have, to find your answers. Your quest. Ty vole. Není divu, že já jsem takový magor, ty víš, mám taky jeho šéfise. Druth was a troubled man. Scholar turned slave. They tortured him. Took him with them on their raids. Drove him to madness. Spreading this new form of darkness to new worlds. To my world. Senua saw a deep connection form between the Northmen and the darkness. If his tales of hell were true, then that was the source of it. She learned everything she could from him, until she too could see what he saw. Takže to vypadá, že tady ty dveře jsme zvládli úspěšně. Čímž se dostáváme k tomu, že ty naše červené dveře, tam jsem šel původně, jsem prostě jenom nedokončil. Prčic! Takový práce! Have you ever died before? It's a serious question. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be. Though it may not seem that way to others, you know when it is true. You can feel it. Stranger. Your own body. An imposter. And nothing is the same ever again. Senua has died before. And she will do so again. You can be sure of that. Oh shit! Takový doprovod? Tady jsem se nečekal. Pojď se probit svít. Tak zkusil jsi to, viď, ale k čemu ti to bylo, viď? Další? Já jsem se naučil dodžovat a jsem teďka tak dobrý. A teďka vidím prdlejs. No proč si neflákej vzájemně? Tak, utřel jsem si nudli a už ho tam dokonču, v pohodě. Fuck, too late. Zvedej se, čičino. To ještě dáme, Dostávám trošku na držku, ale to je v ceku. Součástí plánu, viď? Aha, já mám bullet time totálně, já se můžu teďka mordovat, jak se mi zachce, to mi někdo měl říct na začátku, že jsem takhle najednou OP dočasně. Oh shit, on má fucking, ne! Dobře, v tom případě se tě vezmu zleva, kamaráde. No jo, ale jen se bych tě odkryj, ty ňoumo. Oh shit, za mnou. Ale budeme trošku fokus, jo? Ať se ho trošku vyřídíme, protože tohle to trvá moc dlouho.
Tak, that's what you get, bitch. Easy. Why not? She can't. Why? She's only done one test. Just one. She's just one test. Just one test is done. Dobře, musíme ještě dokončit tady tu bránu. Ale omlouvám se, ale budu to muset doskokovat na další part, protože už teďka nahrávám hodinu. Soráč. Je mi líto, že jsem našel jedny dveře, potom jsem je nedokončil a potom dokončil jiný v jednom partu a teďka v tom dalším budeme pokračovat také blbě. Ale prostě jsem se to fakt blbě rozkouskoval. Takže se uvidíme zase příště. Mějte se a zatím čus.